Ahoj děti, jsme na straně nadepsané v dvě a na řadě je čtvrté cvičení, které zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, samostatně vyřešte a až to budete mít, tak se vraťte, protože určitě porovnáme řešení a jak se dívám na to zadání, to bude asi zajímavé. Tak dejte se do práce. Tak, vy máte hotovo. Vy jste podle zadání nakresli žirafu. Už nakreslili žirafu. Tak, a teď je řada na mě. A já a žirafa. Dobře, pokusím se. Vím, že žirafa má dlouhý krk. Tak, to bych měl tady. Hlavu teďka tady nějaký oko, tak, nějaký uši, vím, že tam má takhle takový rušky taky, tak a tak. No, tady ještě takhle hřívu, tak, že to má dlouhý krk, tak to už je poznat. Tak teďka to tělo, tak, teďka žirafa má i dlouhý nohy štíhlý. Takže jedna a kopítko má, to udělám takhle. A teďka ještě druhá noha. Takhle. Kopítka, ocas. No a teďka tady. Přední noha, taky dlouhá, štíhlá. Takhle a ještě ta zadní, no, trošku se mi tam klepe ruka. Tak ta přední noha, tahle ta není úplně krásná, ale jak to zvládám, tak to zvládám. Žirafa má na sobě takové barevné skvrny. No a já si myslím, že takhle. Super krásná žirafa to není ale když by vám někdo řekl, co to je za zvíře, tak si myslím, že byste řekli, že je to žirafa. Tak tohle je moje žirafa. Porovnejte vaši žirafu s mojí žirafou, no a odpuste mi, že se mě povedala zrovna takhle. Prostě jsem se snažil a takhle se to povedlo.